Já bych na ty věci, co tady byly, navázal spíš trochu takového toho, řekněme, lidštějšího. Chápu, že ten právní jazyk není pro každého úplně příjemný. Ty věty jsou strašně dlouhý, strašně slovíček a opakující se. Já se na to podívám vlastně z důvodu toho, ať jsou ty role té školy, k čemu může přistoupit, jak vlastně se s tou elektronizací popasovat. To je jedna věc, to znamená, jak tomu přistoupit, pak jako nějakou formou přistoupit k řešení nebo těm technickým nástrojům. A společně se mnou vlastně tady se vystřídáme s panem Holím, prorektorem pro informační systém tady z místní univerzity, že zároveň jako řekneme něco o jednom z projektů právě, který vlastně tady implementujeme v rámci Českého vysokého učení technického. Takže to, co tady zaznělo, no těch termínů, který se kolem tý, jedno jestli budeme říkat elektronizace nebo digitalizace, paperless, točí a těch právních předpisů je velké množství, to znamená, ano, eIDAS je jedno z těch jako nařízení, který s tím hodně se spojuje, to nějaký rámec, je to plno technických norem a standardů. Ale proč to všechno vlastně je? Tam jde jenom o to, že doposud nebo ještě pořád hodně biznesů a jenom i těch veřejných, i když by měly fungovat elektronicky, je zvyklý a umí to dělat na papíře. To, co vlastně o čem to je, aby jsme to dělali elektronicky a ty nástroje, proč se to dělá, aby se ty business procesy, které nějak umíme, aby jsme byli schopni udělat plně elektronicky od začátku do konce. Ne jako se děje dnes, že na začátku je papír, pak je to všechno elektronicky, proto aby jsme zase pak vytiskli papír. To znamená, přesně o tom ty postupy a mechanismy jsou, aby to mohli od začátku do konce a co je takový, řekněme, bonus, ale možná v rámci těch veřejných vysokých škol může být i omezující. My se o tom bavíme napříč celou Evropskou unii. Na druhou stranu to veřejným vysokým školám nebo úplně nemusí stačit, protože oni koukají ještě kousek dál a tam samozřejmě jako často teda inkognita, takže tam jako nikdo neví a ty pravidla, jak se kdo dohodne. Na druhou stranu, kdo to sleduje, tak ví, že jako velké části zbytku světa a tak dále, různé regiony se inspirují tím, jak to děláme v Evropě, v Evropské unii, minimálně na úrovni těch technických standardů a často řeší i nějakou vzájemnou interoperabilitu, kompatibilitu mezi sebou. Z hlediska těch technických norem nebo zákonů, tady jenom asi ty hlavní, no co spíš bych tomu řekl. Nařízení eIDAS má tu výhodu, je to nařízení, platí to celé Evropské unii, má to přednost, což samozřejmě zamotává hlavu i našim legislativcům a tak dále, že některé věci, které jsme byli zvyklí si definovat, tak to nařízení říká jakoby přesnějiš a když to u nás máme jinak definovat, jak to neplatí. Ale důležitý je, ten nařízení eIDAS definuje především nástroje. To znamená, co je možné používat. To, co na to navazuje a to, co vás ale ovlivňuje mnohem víc a prakticky, jsou ty další, to znamená zákon o těch službách vytvářejících důvěru, který vám říká, kdy a kde který z těch nástrojů máte používat, v jaký variantě. To je to, co vám působí ty komplikace, že zrovna jako orgán veřejné moci se musíte chovat nějak, ale jinak eIDASu je to v celku jedno, ten nedává žádné povinnosti, jak se má chovat biznis, jak veřejná správa, ten řeší maximálně, co platí přes hranice, že to je ta nejvyšší forma. Z těch dalších věcí, to už jsou spíš takové ty další technikály, jako archivnictví, spisová služba a tak dále, že samozřejmě nejenom, že já ten systém není jen o tom, že dokument vytvořím, ale já se musím být schopen postarat o celý životní cyklus toho dokumentu, že ho někdo vytvoří, někdo někam pošle a nedej bože, že se o něj samozřejmě ty další roky nebo desítky let musí starat. To, co ale samozřejmě možná vám může být bližší a to, co vlastně jakoby pomáhá budovat ty řešení, je významné, jsou ty technické normy a standardy, které vznikají. Většina jich ve finále v tomto směru vzniká Evropě při ECI, to znamená Evropský standardizační instituci, jsou přejímaný, akceptovaný různě po světě. Nicméně dneska už je to zhruba 10 let, co vznikly první verze těch standardů pro ty formáty těch elektronických podpisů, tak aby jsme jim navzájem rozuměli. Jsou tam samozřejmě takové technické požadavky, jak vypadá kvalifikovaný certifikát, jak vypadají poskytovatelé, co ty certifikáty vydávají. A postupně tam přibývají ty další služby ve smyslu nějakých řekněme univerzální datových schránek, to znamená elektronické doporučené doručování, což je něco, co se připravuje, co bude, ale zatím to reálně není použitelné. Pokud tady se vrátím k tomu, že tu školu se na ní můžu dívat, a teď jedno asi je veřejná nebo je komerční, to už je jedno z těch různých pohledů, tak ono na ní platí pokaždé něco jiného. Jako orgán veřejné moci, tak tam hlavní roli hraje to, že ten stát jí nějak říká, se musí přizpůsobit nějakým jiným pravidlům, na který nebyla zvyklá. Často je tam tak, kdo hraje tu hlavní roli a na ní padá těch nejvíc požadavků. Co se týče toho a víceméně vzhledem tomu, že jak ty zákony jsou, tak je kladený tlak na to, aby se maximálně elektronizovalo.
A i kdyby se ve finále mělo skončit víceméně jako na papíře, tak stejně, protože jako na prvním místě to může jít elektronicky, tak vy to musíte elektronicky udělat a pak maximálně řešíte, že to, co jste udělal elektronicky správně, pošlete tou běžnou poštou nebo tou hybridní, když třeba používáte tu službu České pošty. Trošku jinak to může být u těch mezinárodních vztahů nebo těch výzkumných, kde často už pak ta škola je účastníkem nějakého systému, nějaký skupiny, ať jsou to můžou být nějaký grantový systém, nějaká komunikace mezi těma školama. A tam už to je hodně na tom víceméně, co si dohodnou, nebo tím, že jsou uživatelem nějakého systému, typicky vysoká škola versus nějaká grantová instituce. Jeden z případů, asi kdo má zkušenost s grantovou agenturou České republiky, tak ta už to vlastně plně elektronizovala vlastně veškeré ty věci, žádosti i smlouvy dneska běží elektronicky s elektronickými podpisy. To znamená, tam jako ta škola se tomu musí přizpůsobit, na druhou stranu pokud je o peníze, ona se ráda přizpůsobí a většinou to na druhou stranu od toho prvního bodu nemá dopad na tolik lidí. A co je úplně, a co možná většina lidí ani nevidí, ta poslední část, pořád všechny ty vysoké školy, jedno jestli veřejný nebo soukromý, jsou to právnické osoby, jsou to velký zaměstnavatelé, který musí plnit ty povinnosti v elektronické podobě vůči různým orgánům, tím dohledovým, ať to je ministerstvo, nebo především takový ty instituce z hlediska toho zaměstnávání lidí, což dneska většina škol dělá, protože ty systémy, které používají, to podporujou. Ale většinou se to týká jenom velmi malé skupiny lidí, kteří jsou zodpovědní za tu komunikaci nebo vytváření těch dat, dokumentů a typicky jsou to neakademičtí pracovníci. To znamená, že jakoby oni zase na druhou stranu moc nepřinášejí té škole, že to, že jsem to vyřešil z účetního systému nebo že mi to umí posílat hlášení přijatých a odchozích zaměstnanců vám nějak nepomůže věřit, jak se máte chovat vůči studentům ve většině případů. To, co ale bylo to gro a to, co vlastně bylo předmětem té studie, to, co jakoby se pořád ještě ne každý se jako na to naučil, že v rámci nařízení EIDAS, a to přináší nařízení EIDAS, je víceméně plnohodnotný zrovnoprávnění elektronického listinního dokumentu, až řekněme na těch pár výjimek těch speciálních listin typu diplom, který má nějaké další extra atributy, ale pro jakoukoliv jinou komunikaci vlastně elektronický dokument je úplně rovnocenný a nejenom o tom, že to škola může vytvářet ven, což je pro ní pohodlnější, levnější, ale hlavně, že musí být zvyklá ho přijímat, protože ty studenti to můžou chtít takhle dělat. V Čechách asi zatím moc nebude, protože většina z nich není vybavená na to, aby ty dokumenty podepisovala, ale u těch zahraničních z mnoha těch evropských zemí ty studenti jsou každý vybavený těma nástrojima na to, aby s vámi elektronicky komunikoval. Se vším všude v souladu se zákonem. A to je to důležité, jako na co je třeba být připravený. Ty instrumenty, ty už tady zazněly, je to podpis, respektive pečeť, časové razítko. V těch lepších případech. A tím, že třeba v roli toho orgánu veřejné moci je to ta elektronická identifikace, která vám může umožnit použít to zrovna třeba v případě toho přijímacího řízení a tak dále, ty služby využít, jak to ukazoval pan Knotek. To znamená, že za tímhle tím účelem se ta veřejná vysoká škola může stát tím service providerem a využít tu občanku, ať tu naší nebo zahraničnímu studentovi se takhle identifikovat a přihlásit, pokud bude chtít. Má to takové drobné úskalí v okamžiku, pokud vy to v Čechách umožníte českým studentům použít české občanky, tak automaticky musíte zajistit, že to musíte umožnit i v těm všem zahraničním z Evropské unie, kteří už jsou, řekněme, v tom systému nahlášení. To znamená dneska to Německo a pak těch dalších asi 7 zemí nebo 8 nebo 9, který vlastně naskočí v průběhu tohoto roku. No co k tomu je potřeba? To, co se tady hodně řeší, především je to vytváření těch dokumentů. Ono ve finále je to nejjednodušší. Ale tady jakoby především ty problémy největší jsou v tom, to individuální vytváření. Protože to systémový, to strojově, že se něco pečetí, případně naučit se pečetit kvalifikovaně, dávat časové razítko, to většinou řeší jenom ta škola, to je celku jednoduchá úloha, kterou je možný použít a sdílet tu službu napříč celou školou, případně vybudovat něco i nad rámec těch škol a sdílet to třeba v rámci testnetu. U toho individuálního tam samozřejmě to třeba zajistit, jak pro ty zaměstnance nebo ty odborní pracovníky z té školy, což samozřejmě se dá řešit takový i nějakými modernějšími způsoby, toho se dotkneme vlastně v rámci té přípravové studie, anebo hlavně, aby to celý rozumně fungovalo, je fajn, aby to bylo i na té straně těch studentů, kde to ještě nějakou dobu úplně nebude. To, co už je hodně vyloženě na té škole, je to umět se vypořádat s těma komunikačníma kanálama, nejenom tím, kudy, jakýma cestičkama vy to musíte posílat, ale hlavně naučit se to správně přijímat a zpracovávat ty dokumenty. Že samozřejmě tam už pak se naráží na to, když vám to pošle špatně nebo vám to pošle bez podpisu, tak samozřejmě ono to de facto není správné podání, tak jak by mělo být, že je to pak napadnutelný a tak dále. Říkal jsem takový hezký příklad, takový jako negativní, nevím, jestli ho tady mám říkat, ale když to vem do důsledku, pokud budete mít přihlášky, které mají být podepsané a budete to dělat jenom čistě elektronicky bez těch podpisů a nebude to přes datovou schránku,
a já budu student, který to udělám korektně a správně a mě odmítnete a ty ostatní přijmete, já budu vědět, že 80% to dělá tím zjednodušeným způsobem, tak to napadnu. Protože vlastně ty se ani pořádně nepřihlásil, jak jste mohli přijmout. Takže tím pádem, jako když se odškrtají, tak najednou já můžu poskočit nahoru. Takže jako to riziko takovýhle je, pokud někdo si bude s tím dávat tu práci. Takže na to pozor. To znamená, ty práva jim jsou vymožitelný a prostě pokud to nedělám správně. Co se týče toho posledního, což už nikdo většinou nevidí a nechce řešit, je to, že se o ty dokumenty musím starat. To tady nebudeme nějak dramaticky rozebírat, ale ono nestačí jenom to, že je mám uložený, o něj nepřijdu. Obzvláště navíc jako orgán veřejné moci se na vás stahují ty další ustanovení zákona o archivnictví a spisové služby a tak dále, jak se o to starat. Ale abych měl jistotu, že to, co vlastně uchovávám smysluplně, to znamená, že jsem schopen ověřit, že ten dokument opravdu tehdy jsem dostal, byl podepsaný, ověřil jsem ho, bylo to, platilo to a tak dále. Takže tyhle služby musím mít a pak jsem schopen se s tou elektronizací vypořádat. Znamená, to jsou ty věci, jak říkal kolega, jednoduše podepiš, ověř, archivuj. Ono říkáme podepiš, respektive zapečeť. A to mi stačí, když budu umět, tak to můžu řešit. To, že se tady už zmiňovalo, co je podpis, pečeť, technicky, to znamená, jsme na technické univerzitě, je to furt to samý, to znamená, ty byty a byty budou chodit furt stejně, to, že v jednom certifikátu se v nějakém jednom bytu bude jeden příznak, který z toho říká, že to je certifikát pro podpis a ne pro pečeť, to je tak jediný, v čem se to technicky liší, ale je důležitý ten právní statut, to znamená, zaprvé, kdo to dělá. Dřív to bylo zmatenější, sejda se mi to jasný, podpis může mít jenom fyzická osoba, to znamená, to musí podepisovat pečeť, zase naopak může mít jenom ten právnický subjekt a každý říká trošku něco jiného, to znamená, značka byla taková, ta původní, něco mezi tím, teď se to, je to hodně striktní, ale důležitý jsou pak ty úrovně. De facto nejvyšší je ta kvalifikovaná, která kromě toho, že definuje, že to má být nějaký formát, že certifikát kvalifikovaný a v tom kvalifikovaném prostředku, což byl třeba příklad té občanky, tak důležité je, že pro takovýhle kvalifikovaný, že to ve formě podpisu platí, že je to vlastnoruční podpis napříč celou Evropskou unii. Nemusí dneska nikde být a v plnou předpisy, že něco má být podepsáno, tak pokud to já vemu a mám kvalifikovaný podpis, tak to jako podepsáno mnou bude braný v celé Evropské unii. A dneska často, pokud někdo už komunikuje se zahraničím nebo řeší, i kdyby hloupou, že bych řešil nějakou pokutu někde, kterou měl zahraničí, tak pokud já nepoužiju do toho zahraničí tu nejvyšší úroveň, tak to odmítnou, že to je pro ně nedůvěryhodný dokument. I když ho umí ověřit, když to bude kvalifikovaný certifikát. To znamená, když to bude ten náš uznávaný, což je ten náš terminus technicus, který de facto, který to zužuje na to, že to je podpis založený na kvalifikovaném certifikátu. Tam bychom si zvedli, že ten se považuje za vlastnoruční podpis v rámci českého právního řádu. Tudíž to je to, co stačí, že já jako student, kdybych byl zase student, teda už asi jsem dlouho nebyl, jsem si říkal, že to je před měsícem, že to je 20 let, co jsem dělal státnice. Takže v tomhletom duchu vlastně mě stačí ten uznávaný, je to jedno. A můžu to takhle použít a pak jsou samozřejmě plno dalších různých podpisů, který i pořád ta škola může použít. Nic se neříká o tom, že i v rámci školy různých interních systémů nemůžete používat interní certifikáty. Že se vys příklad tady ČVUT, protože samozřejmě používají se třeba certifikáty od CESnetu, protože pro plno vnitřní agendy a plno těch různých věcí, které nejsou řízeny zákonem, vám nic nebrání k tomu používat nějaký certifikáty z interní certifikační autority. Pouze akorát v těch případech, kdy je to nutné. A pak samozřejmě pak je ta polemika, jestli není jednodušší vybavit všichni tím kvalifikovaným. Tak ano, pokud mám nějaký nástroj a třeba to vzdálené podepisování, jak se budem ukazovat, tomu může pomoct, že pak je mi jedno, jaký ten certifikát mám, že se ta aplikace může uchovat pořád stejně, anebo jim dám na vybrat, ať si vyberou, kdo co dělá, že zase přesát ten kvalifikovaný certifikát něco stojí, není zadarmo. No a co se týče pak těch typů, jenom taková stručná tabulka, to je spíš jenom proto, jako kdo vůči komu jak komunikuje, to znamená, že ve většině případů, pokud ta škola komunikuje směrem ven, a teď už asi je celku jedno, jestli to je jako ten orgán moci nebo do zahraničí, nebo to není jasný, tak na to je vázáno víceméně především je vhodný používat tu kvalifikovanou formu vůči tomu, to co můžete čekat na vstupu, sice je uznávaný, na druhou stranu ze zahraničí zase nic jiného, než tu kvalifikovanou nedostanete. Nehledě na to, že to zase ta uznávanost je trošku komplikace u nás, protože většina Evropy, nebo asi téměř celá, byla vždycky zvyklá, že když kvalifikovaný certifikát, tak jenom na bezpečném zařízení. Žádnou jinou variantu de facto nepřipouštěli a teď se maximálně mohlo hrát na to, jestli všechny ty zařízení, co byly vydané, budou mít ten příznak té kvalifikovanosti. Ale jako to asi to tak není podstatný. Co se týče toho přístupu k tomu řešení, což už jako je to
že to není neřešitelný problém, protože nařízení ADAS víceméně už v roce 2012 procházelo u nás nějakým vlastně v parlamentu, 2014 bylo schválený, od 2016 začalo platit, takže i tyhle ty zákonné věci jsou tady strašně dlouho. Od 2016 plno povinností vzniklo, řekněme, vysokým školám až ve 2017, kdy se stali, řekněme, tím orgánem veřejné moci. A některé přechodné období jako skončily v září, teď minulého roku, kde už vlastně neexistují ty výjimky, že jsem si to mohl zjednodušovat, mohl jsem mít certifikát na počítači, už ten kvalifikovaný musím mít na té kartě. Ale z hlediska využití těch služeb, těch tři, jak jsem zmiňoval, tak to je dneska se nám řešit na infrastrukturní úrovni. To znamená, já na nějakých bodech, na těch vstupních komunikačních kanálech je, že já přijímám ty dokumenty, tak prostě budu používat jednotnou službu, která mi je schopná ty dokumenty zvalidovat. Určitě nějaký příklady z toho uvidíte za chvilku v té druhé v prezentaci od pana Boříka z CESnetu. A stejně tak jako především peček, tam se to nabízí jednoduchá, ale i ten podpis, co si budeme ukazovat tady potom v napříkladu ČVUT, může být jako služba. Znamená, že jsem to schopen infrastrukturu udělat a to uchovávání, to je to též, to už dneska děláte, můžete vyžádat některý třeba i datový úložiště, tam někam můžete odkládat i do CESnetu, nebo máte dedikovaný, ale jde o to, že to je o nějakých službách nad tím. A to, že se to pak dělá správně, že se to pak respektují ty pravidla, ty standardy, které říká ADAS, používají si kvalifikovaný certifikáty a tak dále. To znamená, jsem schopen tomu přistoupit jako služba a udělat to. To znamená, když já to dělám, kde je ta největší komplikace, je to, když chci podepisovat a když to budu dělat, ukazuju ukázovátkem sem, vlastně to, co musím dělat na té koncové stanici toho klienta, což dneska je buď problém zaprvé zajistit jim ty prostředky, pokud mám dělat kvalifikovaně. Víme, že akademické prostředí je takové hodně benevolentní k platformám, které se u těch jednotlivých pracovníků používají, což může být další problém, že ne všechno vždycky spolehlivě funguje těch na macOS, v Linuxech a doví co všechno. Takže to samozřejmě, pokud jsem schopen přejít a využívat ty centrální služby, které mám, jedno jest to bude pečeť, v rámci pečeti časový razítko, který jsem snadno integruji do jakýkoliv systému, tak já stejně tak se můžu chovat tomu podepisování formou, řekněme, služby vzdáleného podpisu, remote signing. Někdy se to ještě, ten oficiální název takový strašně sofistikovaný, že to je vytváření podpisu pomocí důvěryhodných systémů. Tak samozřejmě pak já jsem to schopen takhle zpřístupnit a jedna z těch výhod je, že jsem pak vlastně celkem nezávislý na té platformě. A to už ani nemusím být na těch počítačích a jsem schopen to dělat i z těch mobilních zařízení, ale o tom se budeme bavit vlastně v té druhé části. Takže to je jakoby ta výhoda toho, jak k tomu můžu přistoupit. A na úrovni té školy, řekněme nějakého toho backendu, který chci, tak víceméně já to jsem schopen řešit nějakýma standardníma službami. Prostě jsou to pro mě služby, je to nějaký pro mě nějaký servis bus, nějaký rozhraní a můžu čerpat a mi jedno z kolika těch systémů. A jedna z debat samozřejmě pak dál může být, jestli tu službu má mít každá škola, nebo některou z nich může zajišťovat CESnet, nebo se nějaký školy dohodnou, nebo si budou používat nějakou komerční službu, je to asi jakoby jedno těch možností a možností je víc. To je, řekněme, k tomu obecnému. Já bych teď poprosil pana Holého, že se teď vrátíme sem na půdu ČVUT a teď už se budeme věnovat jenom tomu, řekněme, specifickému způsobu a vytváření situaci na školách a vytváření pomocí vzdáleného podepisování. Tak já děkuji. Řada lidí už ví, že to je 2 roky, o čem tady povídá, možná díl. Nikdy mi nikdo nevěřil, že je to potřeba, snad už konečně postupně jako k tomu dojdeme, že to potřeba je. A my jsme teda před těma 2 lety nějakým způsobem začali řešit to, abychom byli schopni a byli připraveni na to tu elektronizaci někam dotáhnout a nějakým způsobem ji řešit. A v podstatě to, co jsme začali řešit, tak jsme chtěli vytvořit systém toho, abychom nemuseli mít tokeny, aby jsme mohli vzdáleně podepisovat a neřešili to přes čipové karty. To byla ještě jedna věc, která byla, protože historicky jsme začali s tím, že jsme teda elektronické podpisy použili. Použili jsme je na čipových kartách a samozřejmě jsme se dostali do problému s Javou, která se různě aktualizuje a v současné době už je někde placená, přijde nová verze a v podstatě ten plugin, který je, tak už je funkční jenom nějakým IE a ničem jiným. Teda ještě v jednom si něco. Takže jsme řešili, co s tím a v podstatě současně jsme řešili tu věc, jakým způsobem tohleto převést do podoby toho, abychom mohli využívat více typů
podpisů. A to v tom, mi to moc házíte, využívat více druhů podpisů, a to v tom, že pro vnitřní potřeby, to jest elektronický oběh dokumentů, já si třeba cestovní příkazů, nepřítomnosti a tak dále, samozřejmě nepotřebujeme ten kvalifikovaný, ani ten uznávaný, ale v podstatě můžeme řešit to nějakou vnitřní svojí infrastrukturou, a k tomu jsme teda použili CESnet a jeho PKI a jeho personál, teď nevím, je to CA3, že jo? Nebo něco takového, pro ty, kteří vědí. Tak, no a tohle to byla první zážitost, kterou teda jsme chtěli nějakým způsobem teď překlopit do další podoby. A druhou zážitost, proč jsme vůbec tohleto chtěli řešit, byla vazba na to, že se přiblížil čas elektronické pečetě a nutnosti, nebo tady bylo doporučení k tomu, že některé dokumenty by měly být elektronicky pečetěny. A jakým způsobem tu pečeť v podstatě spravovat a jakým způsobem ji ukládat bezpečně, třeba být kvalifikovaná a vlastně mít přístupnou ji ze všech systémů, ve kterých nějaké takovéto dokumenty vznikají. Tak, takže to byl ten původní, taková ta myšlenka, která vznikla asi před 2,5 lety, si myslím, něco takového. Zalíbilo se nám řešení právě takovéto vzdáleného podpisu a v rámci vlastně toho systém toho HSM vlastně modulu, ve kterém to bude uloženo. No a šli jsme teda v té podobě, že by to mělo být dostupné do budoucna nejenom zaměstnancům, ale i studentům, v podstatě všem. A na to jsme tu infrastrukturu připravili. A teď konečně se dostáváme do podoby toho, že se to postupně zprovozňuje a řeší se v podstatě už ta vlastní implementace do těch finálních informačních systémů. My jsme současně s tím, asi můžeme dál, já to ještě k tomu budu. My jsme současně s tím, jo, to už je celý, ne. my jsme současně s tím v podstatě řešili i to ověřování a službu v podstatě na vstupu do informačního systému školy, takže i tu ověřovací službu jako vlastně zase nějakou webservisu, která je volaná. A na té univerzitě jsme šli cestou teď, že vlastně ten vstupní bod je spisová služba a tím pádem implementujeme do spisové služby právě ten odkaz na tu webservisu s tím, že v podstatě se tam potom ukládá, nebo měla by se ukládat ta doložka validační. Na tom se teď pracuje a doufám, že už se to povede i realizovat. Takže to je ta jedna záležitost. Druhá záležitost, která tady byla věc, kdy jsme potřebovali teda řešit tu implementaci směrem k tomu CESnetímu CA, které je trošku zvláštní oproti těm klasickým komerčním, protože v podstatě ta část registrační autority tam neúplně existuje. A na těch školách je, aby si tu registrační autoritu v podstatě řešili sami a řešili si ověřování těch uživatelů a ty informace o tom, kdy byly ověřeny a vlastně takový ty záznamy, kdy bylo vydáno a takový, tak v podstatě, aby ta oblast byla řešena potom v rámci těch interních záležitostí informačního systému. Což se nám, doufám, takhle podařilo. Podařilo se nám to v tom, že jsme si teda, abychom to mohli potom dlouhodobě zautomatizovat, tak jsme teď vydali příkaz rektora, ve kterém říkáme, že v rámci informačního systému řešíme různé úrovně ověření uživatelů a v rámci toho ten člověk bude muset někam přijít, ověří se v rámci občanky a na základě toho se mu změní úroveň ověření a ve vazbě na to potom může dojít k tomu, že si požádá o certifikát v rámci CESnetu. Tohle to celé tedy se právě řešilo na úrovni té integrace mezi informačním systémem školy, CESnetem a tou infrastrukturou, kterou v rámci toho tedy řešíme, a to je ta záležitost právě toho řešení, které je implementováno v rámci Sefiry. Tak, to byla další oblast a
Už ještě něco? A potom v podstatě další věc, která byla nutná k tomu, aby to celé fungovalo, tak je potřeba v podstatě udělat dostupné rozhraní pro informační systémy. Tam je to v podstatě právě tak, jak bylo řečeno, v podstatě nějaké REST API nebo webové služby, které jsou dostupné směrem k těm jednotlivým agendám v rámci informačního systému školy. Tady zase v podstatě je to o tom si uvědomit, že pokud je to pečeť, tak ta pečeť je ověřovaná systémem, takže záležitosti toho, kdo může pečetit a jaké dokumenty musí být na těch agendových systémech a ne na nějaké vlastně infrastruktuře, takže samozřejmě to znamená věci, které se týkají nutnosti v podstatě vytvoření nějaké interní legislativy na té univerzitě. A to má právě vliv na tu poslední záležitost, a to je archivace, respektive vazba na to, kde ty dokumenty archivujeme, nebo jak se k ním vůbec chováme. A ty školy teda musí mít toto někde realizováno a to spadá do spisového zkratačního řádu. A potom to spadá do věci, kterou, když jsme někdy na podzim začali řešit, kdo to má, v jaké podobě, tak jsme zjistili, že ne, úplně to je podchyceno a to je nějaký podpisový řád, ve kterém právě říkáme, jaké dokumenty můžou být podepsány kým, respektive tady ve vazbě na to, jakým typem toho elektronického podpisu. Bez toho, aby tohle to někde bylo, tak potom v podstatě jsme na vodě a je to o vnitřních pravidlech té školy. Tak, takže tohle to byla věc, co nás tomu vedlo. No a ty požadavky, které jsme tam měli, se potom převádí, mám povídat já, nebo budete povídat vy, já budu kluku povídat, se převádí k tomu, že v podstatě potřebujeme, nebo takhle, ještě jeden důvod, proč jsme k tomuhle šli, k tomu vzdálenému podepisování, byla záležitost toho, že řada lidí, kteří potřebují něco podepsat, to znamená u nás primárně cestovní příkazy přítomnosti, tak tou čipovou kartou byly limitovaný, že to prostě musí být zařízení, které má USB, tam musí dát čtečku, musí tam být Java a tak dále. A to samozřejmě je pro ty složky, které to využívají, to je vedoucí a tak dále, většinou limitující, protože buď jsou někde v cizině, využívají mobil, využívají tablety a tak dále, kde tohle to tam nepřipojíme. A z toho důvodu jsme šli právě do ty cesty té podpory toho vzdáleného podepisování, kdy je to v podstatě ověření přes nějakou webovou službu a ověření samozřejmě může být vícefaktorové, je tam nějaká možnost zabezpečení. A toto samozřejmě vede jednoznačně k výhodě právě řešení, které využívá toto vlastně API, přes které se k této službě čipujeme. A současně jsme řešili, že v podstatě to ověření, je tam tohleto, to ověření, které je, tak v podstatě je přes princip na jedné straně identity, to znamená to, že ten princip, který tady je, tak znamená to, že mám identitu člověka v informačním systému. Ta identita se převádí do podoby toho, že v rámci v podstatě ověření toho uživatele, tak tam je několik etap. Jedno je, že vůbec může si o ten certifikát zažádat. Druhé je, že dojde k v podstatě vygenerování té žádosti a odeslání na CESnetí CA. A třetí je v podstatě ta možnost, že to ověření je buď přes samozřejmě jméno, heslo plus PIN, respektive se tam dá nastavit ta bezpečnost v rámci OTP,
anebo to lze v rámci mobilní aplikace a vlastně nativní aplikace v rámci teda iOS a v rámci Androidu. Je to tak. To jsou tyhle ty dvě. Druhá záležitost, která tam potom je, je provazba na to, že veškeré věci, které tedy s tím souvisí, jsou někde logovány a ukládány v podstatě v rámci bezpečného úložiště. U nás, to je ta záležitost tady, to je přesně to, co jsem říkal, ne, naspátek, to je ta záležitost tady, kdy je to ten náš systém, kdy my si v podstatě ty informace o tom, kdy ta žádost byla podána, kdy eventuálně došlo k revokaci a tak dále, si ukládáme v rámci našeho systému a plníme ty záležitosti té registrační autority pro potřeby v podstatě zase podmínek ty certifikační politiky, kterou to CA má. To, co nás, já ještě to potom předám v nějakých zážitostech, ještě co nás jakoby do budoucna čeká, my teď dokončíme v podstatě záležitosti napojení na tu certifikační autoritu a potom budeme chtít řešit tu provazbu na to, abychom mohli tam vkládat i ty kvalifikované elektronické podpisy a budeme řešit, jakým způsobem se napojit na registrační autoritu některého z těchto kvalifikovaných poskytovatelů. Takže to je jakoby další etapa toho projektu. A já teď předám, aby koukám, že už se blíží čas, aby tam ještě něco zbylo. Ne, možná jenom k tomu, abych to doplnil. Tohle schéma, tak jak je vlastně ono říká, jako co používá, co je zařízení, ty zařízení HSM, to je ten kvalifikovaný prostředek, který pak splňuje to, že můžou vznikat kvalifikovaný pečet, že tam jsou ty správné certifikáty. A to, že teďkon tam je vazba na cestné, tak ono ve finále tím, že ČVUT udělá tu registrační autoritu, tak pak už víceméně vůči té CESnetu je to synchronní požadavek, ta realita v okamžiku, až se na to budou napojovat ten kvalifikovaný poskytovatel, funguje trochu jinak, to znamená, že uživatel on požádá, že ten certifikát chce a pomocí těch informací, které jsou o něm evidovaný v tom LDAPu, se ví, co v té žádosti bude, jaké údaje, to se odešlo na toho kvalifikovaného poskytovatele. Pak mu nezbyde nic jiného, dokud neumožní to dělat na dálku přes občanku, tam na tu třeba u PostSigna, s kterýma spolupracujeme, dojít, tam ověřit, že ano, že ten certifikát mi bude vydán a pak se může vrátit do toho systému a ten systém si stáhne ten certifikát z toho PostSigna. To znamená, už je to uděláno tak, že on opravdu ten systém vygeneruje tu žádost pomocí toho HSM modulu a ví autorizovaný pošle do toho PostSigna, proběhne ta out of band autorizace na tom registračním místě, který on si vybere a následně zase přes ty rozhraní automatizovaný se to nahraje do toho systému a uživatel může použít. A v případě, pokud tam těch podepisových certifikátů má víc, tak si pro daný účel může vybrat, jestli bude podepisovat tím, anebo tím, případně to může vynutit do aplikace. To už pak záleží na tom, ta napojovaná aplikace, jak bude využívat ty rozhraní, s jakou volností, jako kdyby to dělal člověk na tom počítači normálně, taky může aplikace vynucovat, že se podepisuje s certifikátem, který je kvalifikovaný, anebo mám vyber si certifikát, který máš na té čipové kartě. To už je jakoby v celku jedno. Tady jenom asi jenom spíš asi není důležité dostat to z té prezentaci, že to řešení tím, jak je stavěný, škola není malá, je to potřeba, pak to bude důležitý systém, funguje ve vysoké dostupnosti napříč pro ty všechny komponenty. No ale co tam vlastně tak ta služba, co to vlastně je, nebo jak to funguje? Ono některé ty principy, kdo tady byl vlastně na té poslední přednášce, jako před přestávkou, tak ty hodně těch mechanismů tam funguje stejně. To znamená, jako bylo u toho přihlašování tomu SSHčku nebo čemukoliv jinému, já mám nějakou službu, aplikaci, s kterou já chci pracovat a ta si vyžaduje, že se má podepsat nějaký dokument. To znamená, tady vznikne na základě toho, ano, já požádám tu službu a ta si po mně vyžádá autorizaci toho, kdo já jsem a že vůbec jako jsem schopen podepisovat. A to znamená, že tam se přihlásím, to byl ten mechanismus, zase tam ty standardy, jak tam zaznělo, OpenID, Connect a tak podobně na ten autorizační část toho řešení, zvolím nějakou formu té autorizace, ať to je ten PIN, nebo to může být ta mobilní aplikace, kterou já mám, kde vlastně tam mi přijde ta notifikace, tam já autorizuju, ano, že já se buď se přihlašuju, nebo já potvrzuju, že chci povolit přístup k těm klíčům. V případě toho kvalifikovaného režimu, řekněme, tam jsme dneska omezený tím, jak jsou ty standardy, nebo třeba to řešení, tak jak je certifikováno, že se musí používat PIN,
To, co ale jakoby umožňuje mi to řešení, můžu podepisovat více dokumentů najednou, to znamená, nezadávám PIN stokrát, ale můžu zadat prostě dokumentů ten PIN právě jednou a zadám ten požadavek najednou. A poté, co já vlastně autorizuju ten požadavek na ten podpis je vytvořen a podepsaný dokument je vrácen do té aplikace. Z důvodu toho, že ta aplikace, vlastně ona tam musí umět, pořád klikám na ten monitor, ta vlastně musí mít komunikovat s tou funkcí, ale je mi jedno, jestli pak tedy já to rozhraní a využívám to, vůbec tu webovou aplikaci si otevřu na mobilu nebo na tabletu, případně jestli prostě mám, používám, ano, chci mít ty dvě zařízení, nebo na druhou stranu, když třeba, když to budu dělat, jak já mám ten, na tý, toho mobilního klienta nebo ten autorizační modul na tom mobilu a budu to dělat na tom prohlížeči, tak mě to automaticky přepíná mezi těma aplikacemi. To znamená, že když to chci autorizovat, tak mě hned přepne do toho, abych to autorizoval a samozřejmě ty mechanismy fungují stejně. To znamená, tady jenom je to schematicky, jaké ty kroky jsou, z čeho se to vlastně skládá, ale co je důležité si uvědomit. Na rozdíl od toho, já jsem si sice, jakoby řekněme, zjednodušil to podepisování, protože ten cíl, proč to takhle dělat, je de facto hodně se přiblížit tomu, jak jsou lidi zvyklí fungovat třeba v internetovém bankovnictví. To znamená, zbavuju se těch nepříjemností, jak toho technického charakteru, co kam budu strkat, aby každý ten klient na to byl připravený a učit ho něco. To znamená, z hlediska té uživatelské přívětivosti pro toho uživatele to je výrazně jednodušší, ale samozřejmě za nějaký předpokladů. To, co já si vyrábím navíc, je, že musím být schopný zvládnout práci s těma identitama. Musím být schopen mít nějaké ty robustní mechanizmy, ty autorizace těch požadavků a musím se dovybavit, řekněme, nějakými těmi prostředky, kde bezpečně já spravuju ty klíče. To znamená v tom zařízení, v tomhle tom duchu. A jeden z důsledků toho, já si to říkám, je to univerzální, můžu použít, ale použijí se nové protokoly, tak v tomhle případě to znamená, chci mít tu aplikaci takhle komfortní, znamená to pro mě zásah do té aplikace. Ta aplikace se musí naučit rozhraní používat. Samozřejmě ne, vždycky to může být účelný. Už proto, že někdo má aplikace, které jsou daný nebo jsou zvyklí pod jediný, co dělají, podepisují v Acrobatu, tak takovouhle službu je možný schovat, řekněme, i za virtuální čipovou kartu. Sice s nějakými omezeními, že de facto já ten systém schovám, že tam vložím nějakého prostředníka v určité aplikaci. Toto zatím momentálně umíme teda třeba na platformě Windows, ale on to vlastně neví. Jemu se ten systém toto zdáno podepsání bude chovat jako nová čipová karta v systému, takže já když podepisuju jedno, jestli to bude nějaká spisovka, nebo to bude ten Acrobat, jenom co si vemu bez jakýchkoliv změn. Když chci podepsat, tak mi nabídne možnost, pokud jsem k té čipové kartě přihlášený, tím stejným mechanismem, jako bych to dělal, kdybych byl v té jiné aplikaci, tak my si můžu vybrat ten certifikát, a protože pak samozřejmě, když já mám komunikovat s tou službou, tak součástí toho rozhraní toho klienta, který teda musím nainstalovat na ten počítač, jinak bych tam tu virtuální kartu nevyrobil, prostě to už musím mít na té nízké úrovni, tak jsem schopen takhle se vlastně tomu podstrčit ty informace. Takže jediný, čem se to liší od toho původního, je, že já nejdřív udělám, že se přihlásím k té čipové kartě, což je de facto analogie toho, že strčím tu kartu do té čtečky nebo připojím token, a pak zbytek ale už probíhá normálně, a akorát čím se liší to, že pak samozřejmě ta aplikace komunikuje přes standardní rozhraní, přes to, co je přes ty kryptoprovidery, jak je zvyklý, to znamená, nemusí mít nějak upravovat, pokud uměla s čipovou kartou, tak bude umět i s touhletou. A pak ta služba jenom pracuje jenom s těma hashema a pošle za ten dokument je odpovědná ta aplikace, byl správně se skládala, správně podepsala. V tom prvním příkladě to udělala ta služba. Udělala ten podpis v tom PADESu, v XADESu, tak jak má být, v případě té virtuální karty pořád zůstává ta odpovědnost na té koncové aplikaci. To znamená, zjednodušili jsme to, dá se to pohodlně používat, umožňuje to dělat hromadně ty požadavky a samozřejmě i výkonově, samozřejmě to zařízení, ten HSM modul je někde jinde než ta čipová karta, to, co já potřebuju. Jsem schopen kombinovat víc těch podpisových identit, které můžu mít. Dokonce až to může být až tak, že ten mobil může ty klíče můžu mít i v tom mobilu, což je samozřejmě nepoužitelný pro tu kvalifikovanou formu. Co je ale důležitý, jsem schopen řídit různé mechanismy té autorizace pro různé skupiny uživatelů, to je na mě, jak si nastavím. A pokud si dostanu ty kvalifikované úrovně, tak jako potřebuji splnit nějaké tři základní požadavky. Mít ten HSM modul v roli toho kvalifikovaného prostředku, což dneska dostupné zařízení jsou, je to možné. Je třeba používat, protože s výhodou je mít řešení, který je
to samo softwarová část, protože to samozřejmě jako to gro není v tom HSI modulu, to už je jenom taková ta výkonná čipová karta, která dělá tu poslední operaci. Mít to softwarové rozhraní, který dneska i je sam o sobě akreditovaný jako kvalifikovaný prostředek, což tu technologii, co my používáme na seznamu kvalifikovaných prostředků uvedená je, no ale pak hlavně mít toho kvalifikovaného poskytovatele, který vám do toho bude dávat ty certifikáty přes nějaký takovýhle strojový rozhraní za nějakých definovaných podmínek. V tomhle případě my spolupracujeme s Postsignem a řešíme také ty projekty a vlastně řešíme ty projekty i ve veřejné správě, kde prostě ty nic jiného neznají a nemůžou to dělat žádným jiným způsobem. To jenom, asi jenom ukázím, že to je to Postsignum, že více mě ten obecný HSM modul musíme povýšit na to, že je kvalifikovaným prostředkem, což je nějakou formou jeho specifický konfigurace v souladu s nějakou certifikací a správou, vyhovění těm liteře toho seznamu kvalifikovaných prostředků, že ty zařízení jsou pod nějakou správou nebo kontrolou toho kvalifikovaného poskytovatele. Pro toho, kdo by se chtěl zabývat tím a neměl co číst, tak samozřejmě těch norem a standardů, které tomu jsou, je to nějaký stručný výčet, dá se na to podívat, ale je to opravdu na dlouhé zimní večery a není to tak záživný čtení. Když se to zase blíží k tomu právnímu jazyku, jako bylo předtím, takže jako v tom duchu, ale na druhou stranu, na základě toho dneska jakoby de facto vy musíte fungovat, takže minimálně neuškodí vědět, co to vlastně znamená a proč, že v těch standardech se dozvíte, proč se ty věci dělají tak, jak se dělají.